Zdraví milí frešáci, opět jsme tady zpátky jako každý čtvrteční refresh. Nazdar lidi, jsem rád, že vás zase slyším, ve sluchátkách vás prostě mám, těším se na to. Co máme dnes v plánu? Dnes budeme probírat dvě takové velmi zajímavé témata, a to YouTube a Urbex, což je taková speciální věc, o které si popovídáme samozřejmě. Refresh! Hele, kdo je tvůj nejoblíbenější YouTuber? To je těžká otázka pro někoho, kdo fakt není úplně totálním fanouškem YouTube, ale asi budeš vědět, samozřejmě můj favorit je Kovy a to je ze dvou důvodů. První důvod, potkali jsme se na Colors a povídali jsme si spolu a je to strašně příjemný člověk, takže mám to in natura z očí do očí, nejen přes YouTube. A druhá věc je, že to není opravdu sběrač odběratelů, který bude dělat jakoukoliv volovinu jenom proto, aby získal odběratele, ale i ty lidi vzdělává, hlavně tu mladší jako kategorii, víš, jako to se mi líbí. Jasné, no jako já ho taky sleduju a ty jeho videa jsou fakt jako zajímavé a mají takovou přidanou hodnotu, je to fajn, no. Ale koho ty? Ty asi máš jiného favorita. No tak já mám favoritů víc, já tam jako jsem takové to YouTubeové dítě, ale tak pro příklad si dáme třeba Broken Window Theory. Refresh! Prosím tě, ty jsi říkal něco o nějaké teorie zlomeného, rozbitého okna, nebo jak to znělo? Teorie rozbitého okna, Broken Window Theory, ta teorie samozřejmě existuje, ale já jsem mluvil o klucích, kteří to dělají Urbex. Aha, to je ten Urbex, co jsi říkal. To je ten Urbex. Popovídáme si o tom tady s hostem. Takže my máme dnes hosta, je to Michal. Nazdar, Michale. Ahoj, zdravím. No, Michal je ne společnosti, ale z YouTube kanálu. Z YouTube kanálu přímo, ano, který se jmenuje Slon Arts Urbex. No a jsou to kluci, kteří vlastně jezdí, natáčejí a podobně. To znamená, také je můžete vidět na YouTube. No a více za chvilku. Fresh Radio 103,6 FM Fresh Radio CZ. No a my jsme tady zpátky, protože probíráme dnes téma Urbex, probíráme téma YouTubeři a YouTubeské kanály. To bylo hodně divné spojení. YouTubeské kanály, ano. Takže probíráme tyto záležitosti, no a máme tady Michala ze Slon Arts Urbex a ty bys nám, prosím tě, Michale, asi měl říct, co to vlastně ten Urbex je. No, dobře, tak Urbex je zkratka z anglického Urban Exploration, já to tady nebudu úplně vysvětlovat dopodrobna, ale zabýváme se průzkumem opuštěných staveb. Mám na tebe takovou otázečku. Kdy tak jako myslíš, že takový první moderní Urban Explorer, takový moderní Urbexer první, kdy s tím začal? Moderní? No nevím, jak moc moderního chceš. Dejme tomu, je to nějakou dobu zpátky, 200 let, třeba 300. 200 let, 300. No tak já jsem slyšel o tom, že se někdo zatoulal v pařížských katakombách a prý tam dokonce nějakých 10 let zůstal, než ho našli. Samozřejmě už neúplně naživu. Já jsem to našel podrobně, 1793 Philibert Aspert. Jo, zřejmě první moderní průzkumník a katafil, protože ano, v katakombách v Paříži při průzkumu se svíčkou se ztratil, o 11 let později ho našli, jenom jeho tělo samozřejmě. No hele, Urbex má takové pravidlo, takové jedno velké, co já vím. Jaké to je pravidlo? No, Urbex má těch pravidel víc, ale to základní je neodnášej nic než fotky a nezanechej nic než stopy. To znamená, že, ať se k tomu ještě vrátím, protože myslím si, že úplně všichni ještě nechytli, vy oba dva v tom trošku žijete, takže víte. To znamená, urbexeři se zabývají tím, že berou foťáky, berou kamery, nahází to do batohu, jdou do objektů, které jsou staré, poničené, neobývané a podobně. Přesně. A natáčejí a vlastně dělají. Nemusí natáčet, někteří tam chodí jenom pro ten adrenalin nebo pro ten zážitek. Aha. No nicméně, my jsme dnes na téma youtubering a youtubeři a podobně, takže bych řekl, že se za chvíličku vrátíme i k tomu, co všechno zajímavého se dá z nějakého starého opuštěného domu odnést. Fresh! Jediné rádio, na které si můžeš sáhnout. Čekuj Facebook, Instagram a TikTok. Fresh Radio. No máme tady názor tady pana posluchače na náš dnešní téma, kterým je Urbex. Urbex je super, ale nesmíš si z těch míst nic brát, jak někteří rádoby urbexeři či tiktokeři dělají streamy a pak se nám z Urbexu stane poutní místo, kam poleze každý. Super aktivita, ale když ji bude dělat moc lidí, nebude to ku prospěchu.
Tak to je jako výborný názor. Souhlasí tady zástupce Slono Arts Urbexu Michal? Já naprosto souhlasím, protože znám samozřejmě z YouTubeového prostředí pár lidí, kteří si úplně nedělají hlavu z toho, co si vlastně odnesou, ukradou, nebo co na tom Urbexu zničí. To ovšem nejsou urbexeři, rád bych upozornil. Já si myslím, že hlavním asi poselstvím celého Urbexu za mě aspoň osobně je, taky jsem se zúčastnil výpravy nějaké, prostě navštívit to místo a zachovat jej pro budoucí pokolení, když tak přijde. Přesně tak to je. My se snažíme na fotkách a videích zachytit to místo v tom stavu, v jakém je a v jakém zůstalo. Takže určitě není dobré tam cokoliv měnit, ničit, odnášet. To by správný urbexer dělat rozhodně neměl. Fresh Radio 103,6 FM. Hele, bavíme se o tématu Urbex, máme tady hosta Michala ze Slono Arts Urbex a já mám na tebe takovou otázku. No ptej se do mě. Nějaké zajímavé, vtipné, ale i třeba děsivé historky z Urbexu? Zážitky z natáčení. No, tak historek, těch bych měl spoustu. Já začnu takovou, co jsme teďka měli naposledy, když jsme přespávali v jedné opuštěné léčebně. A to se občas stávají takové zajímavé věci. Normálně přišla taková partička dětí nebo mladistvých, že by se chtěli taky podívat dovnitř. My jsme nahoře svítili z okna, protože už jsme se chystali na spaní. No a oni na nás začali pořvávat, jestli se můžou jít podívat dovnitř, že mají cigarety, že nám dají cigarety nebo pivko. Normálně si nás spletli, jako si mysleli, že jsme bezdomovci. Tak jsme jim potom vysvětlili, že teda rozhodně nejsme. No pěkně. A nějakou třeba děsivou teďka na jakože Děsivou. pro změnu? No. Já vím, že se natáčí právě ty urbexy i z takových těch děsivých míst, že? Ono, každé to místo je děsivé, zvlášť v noci. Ono, pro ostatní to podle mě děsivé nebude, ale pro nás to byla děsivá historka. Já si myslím, že vy se spíše pobavíte. Bylo to v Polsku na jednom zámku. Urbex je nelegální, bych rád upozornil, protože většinou se do těch míst dostáváte nepovoleně. Ale tentokrát jsme měli to štěstí, že jsme potkali paní správcovou. A s ní jsme se domluvili, že nás teda pustí dovnitř. Jenomže tam byl nějaký takový komunikační šum. My jsme jí slíbili 10 zlotých a ona počítala z 10 eury, takže jsme potom každý museli vysolit 10 euro, takže pro nás to samozřejmě byl takový trochu strašidelný zážitek. Tak pro paní to bylo zážitek jako výborný, protože víš co, kolik vás bylo? Nás bylo 5, To tuším. byla velká skupina, takže ona byla průvodce vlastně. Já si myslím, za že paní 50 si to užila, paní si nestěžovala. Refreshni se! Dnešní téma dnešního vysílání Refreshe s Markem a Saurusem zní YouTube Urbex. Spojení, to znamená natáčení nějakých těch videí z rozpadlých domů, neobydlených domů a podobně, přenášení to na internet přes YouTube kanál. No a my tady máme Michala, který to všechno dělá. Ptali jsme se na historky z natáčení a podobně. Mě by zajímala ještě jedna věc. Říká, že ano, je to nelegální, ale samozřejmě správný urbexer po sobě nic nenechá, nenasprejuje nic na zeď a tedy nechá ten dům tak, jak vlastně byl, zavře za sebou dveře a odejde, je tak? Je to přesně jak říkáš. Tak to je správné. A prosím tě, ale samozřejmě naražím i na tu bezpečnost při tom natáčení. Není to úplně bezpečný koníček. No určitě to nejbezpečnější koníček není a nedoporučuji lidem, kteří mají třeba strach z výšek a podobně. Už se ti stalo někdy něco podobného, že by se třeba zranil, aspoň třeba nakopnul? Já jsem myslel, že bych měl strach z výšek. Ne, já musím odklepat, že naštěstí se mi nic takového zatím nestalo. No nicméně ty jezdíš do různých oblastí, vím, že nejenom v Česku, ale natáčel si už i v Chorvatsku, kde všude ještě Polsko, Slovensko. No tak všechny tady ty naše státečky v té střední Evropě plus teda to Chorvatsko a okolí. A nějaký sen, kam by se chtěl podívat? Prozrať takovou nějakou lokalitu. No ony nejvyhlášenější urbexové destinace jsou samozřejmě Německo, Francie a tady ty západnější země, protože ti lidé tam těch staveb i toho, co je v nich, dokáží vážit mnohem víc, než bohužel my tady. Co třeba taková Itálie? No, tak Itálie to je kapitola sama pro sebe, tam je to vlastně úplně to samé jako v tom Německu a Francii a do Itálie bych se rozhodně podíval. Takže poslední téma,
tady k tomuto tématu, co jsem se chtěl ještě zeptat. Bavili jsme se teďka samozřejmě Ukrajina, Rusko a podobné země. Ty si říkal, že tam taky je nějaká oblast, kam ses chtěl podívat. V Rusku a Ukrajině? No, taková nějaká elektrárna třeba bývala. No těch je tam spousta a hlavně Černobyl samozřejmě. Jenomže z toho už se teďka stalo takové profláklé místo, kde se jezdí s průvodcem, stojí to peníze, je to takové, jako kdyby si ti lidé jeli na dovolenou, takže už to ztratilo za mě to kouzlo. No a bohužel teď už se tam nejezdí ani s průvodcem. Aha, úplně novinka. Takže jdem dál. Refresh. Dnešním tématem je Urbex, dnešním tématem je YouTube. Vy nám máte napsat do soutěže svého oblíbeného youtubera na naše kanály, všechny je znáte, případně si je najdete, to není problém. A případně nám můžete také napsat svůj názor na Urbex. Už nám tady pár lidí psalo. Mám na tebe otázku. Poslouchám. Kdo je nějaký takový tvůj urbexerský vzor? Jo, tak přímo urbexový vzor jsou určitě němečtí, řeknu kamarádi, protože už jsme s nimi asi párkrát psali, youtubeři Broken Window Theory. Broken Window Theory, no na těch už jsme dneska mluvili. No tak paráda. A je to o tom, že jako dobře natáčí ty rozpadlé domy, anebo dobře fotí, nebo v čem jsou tak fajn? No já si myslím, že oni jednak mají perfektní lokace, takže dobře hledají. Dobře fotí i dobře natáčí, takže je to taková souhra všeho. Navíc to jsou fakt super lidi. Já bych měl na tebe připravenou ještě jednu naprosto poslední a fakt jako drsnou otázku. Co bylo tvoje první místo, tvoje první lokace, kam ses na Urbexu kdy vydal? Tak moje první lokace byla asi nejlepší lokace, na které jsem kdy byl. A byla to bývalá aglomerace, neboli Hrudkovna, kousek od Dolních Vítkovic. Obrovská továrna s vysokým komínem, strakáč se mu tady u nás říká. No a ty jsi tam, a počkej, takže ty máš vlastně jedny z posledních záběrů této lokality předtím, než vlastně došla k odstřelu, včetně strakáč, ten šel dolů. Určitě, protože já jsem tam byl celkem 3krát, takže jsem tak nějak i zdokumentoval ten postupný zánik a pak už vlastně přijeli demoliční čety. Buď fresh. Fresh. Fresh Radio 103,6 FM. Keep it locked.